Grandiozní herec, strhující divoká kachna. V divoké kachně dosáhl vrcholu své kariéry. Jen bezcharakterní hlupák může přijmout takové pozvání, uvažoval jsem v ušáku. Je to 30 let, co tě Auersbergerovi nalákali do léčky a co jsi jim naletěl. 30 let, co se jim víceméně tím nejhanebnějším způsobem zaprodal. 30 let, co jsi jim dělal blázna a 20 let si je neviděl a vběhneš jim rovnou do náruče a necháš se od nich znovu pozvat do Gensgasse a ještě ke všemu k ním do toho jejich odporného bytu jdeš a řekneš jim, že se na jejich takzvanou uměleckou večeři těšíš, uvažoval jsem v ušáku. Vůbec nejvýznamnější herec, první ze všech žijících herců. A ještě ke všemu je pozván takový dramatický křikloun, pomyslel jsem si v ušáku. Herec dvorního divadla, kterého si manželé Auersbergerovi pozvali do Gensgasse, je určitě jeden z nejodpornějších herců, které jsem kdy potkal. Ale znát se tady v této zemi s hercem dvorního divadla, i jen tak říkajíc od vidění, se zde považuje za něco výjimečného, pomyslel jsem si v ušáku. Ne, nebyl to dnes příliš dobrý večer. Rozhodně ne můj nejlepší večer. Diváci několikrát křičeli nahlas. Nahlas. Pravděpodobně jsem mluvil příliš potichu. To se někdy stává, že herec se nechá natolik strhnout vlastním výkonem, že zapomene na publikum. Lidi musíme pozorovat ve chvíli, kdy netuší, že se stali terčem našeho pozorování. Jeanne Billrotová prý zašla dál než vlny, dál než Orlando, dál než k majáku. Tahle nevkusná autorka básní, která zůstala celý život trčet tak říkajíc v literární pubertě, si troufne tvrdit, že píše lépe než Virginie Woolfová. Naopak, o gymnaziální učitelce Schreckerové se vždycky říkalo a tvrdilo, že je to rakouská Gertruda Steinová. Zatímco ve skutečnosti byla vždycky jenom rakouskou Schreckerovou, velikášskou lokální vídeňskou spisovatelkou. Samozřejmě. Obě za posledních 15 let neopomněly obsadit svou židli při kdejaké oficiální oslavě a nevynechali jedinou příležitost, aby se neobjevili tak říkajíc všude, kde bylo co vzít. Ekdal, řekl herec dvorního divadla. To je role, o které jsem snil několik desítek let. A konečně v divoké kachně jsem si mohl zahrát tak, jak jsem chtěl. Řekl pateticky. Kdybych měl, já neříkám lepší, ale ideální partnery, tak divoká kachna mohla být obrovským úspěchem nejenom mým, ale celého ansámblu. Tolik on. Musím se na toho neproniknutelného Ibsena znovu podívat. Představte si, že můj pokus koupit divokou kachnu v některém z vídeňských knihkupectví ztroskotal. No skutečně, ani v jediném knihkupectví divokou kachnu neměli na skladě. No. Slova divoká kachna Auersbergerová říkala hlasem, který jsem nemohl vystát už před 30 lety. Zatímco tehdy jsem věřil, že je zajímavý, dnes se mi zdál už jen vulgární a odporný a nanejvýš vyšeptalý. Já Ibsena a jeho divokou kachnu samozřejmě znám. Miluji Ibsena. Především Peer Gynta. Tolik Auersbergerová. Takhle všechny noviny psali o mně. Události nebyla divoká kachna, ale Ekdal. Nikoli představení. Já Strindberga nemám rád. Auersberger, společenský imitátor. Na Auersbergerovi bylo nejnechutnější, že se jednou v záchvatu velikášství prohlásil za Auersberga, když si v okamžiku, kdy se jako podnájemník zblížil se svou pozdější ženou z nižší šlechty, tak říkajíc usekl ocas, poslední slabiku svého příjmení, aby se mu dostalo alespoň nádechu knížecího rodu, uvažoval jsem v ušáku. K čemu by byla celá divoká kachna a celý Ibsen nebýt herců? Já si Ibsena velice cením, stejně jako Strindberga. Vůbec miluji severskou literaturu, zvláště dramatickou. Ale popravdě řečeno, se vší skromností, kde by byli velcí autoři bez velkých herců? Živé slovo se rodí teprve v ústech herce. Já Strindberga nemám rád. Milí příteli, vaše skladby jsem si vždycky přímo vychutnával. Myslím, že můžeme podávat fogoše. Ano, my herci jsme zvyklí na pozdní jídlo.
Většinou jíme až po půlnoci. Příšerně nezdravý život divadla. Mladí spisovatelé, pomyslel jsem si, sedě v ušáku. Od pohledu štýrští balíci. Auersbergerovi je zcela jistě na večeři doslova přitáhli, aby večeře, jak se říká, dostala šťávu. Kvůli studiu Ekdala jsem se uchýlil na 3 týdny na horskou chatu na samotě v Alpách. A teprve tam, ve skutečné samotě, se mi Ekdal skutečně otevřel. Tam jsem pochopil, o co jde u Ekdala, o co jde v divoké kachně, o co jde u Ibsena vůbec, protože tam, na samotě, jsem pochopil vše. Fogoš. Ten mi vždycky chutnal. Fogoše mám rád. Balatonského Fogoše, pravého balatonského Fogoše. Samozřejmě, že podáváme pravého balatonského Fogoše. U Prospera to bylo zrovna tak. A kdybych přece někdy, nedej bože, hrál krále Líra, jak se tomu bráním, zase bych se odebral na salaš. Přece nebudu tady smrdět v tom hnusném městě, jestli mě něco osvítí nebo ne. Žádné elektrické světlo, žádný plyn, žádný konzumní svět, musíme vystoupat z hůru do alpských výšin, abychom pochopili a získali ten pravý pohled na svět. Ušák Auersbergerovi nechali znovu potáhnout, pomyslel jsem si v ušáku. Všechno vidím a slyším, nic mi neujde. Teď si uvědomuju, že jsem vlastně Ibsena nikdy nehrál. Strindberga ano. Edgara v Tanci smrti. Ale Ibsena ne, dokonce ani v dobách své mladosti jsem nehrál Peer Gynta. Bože můj, kolik režisérů člověk potkal, ale kolik z nich mělo ty pravé rentgenové oči, aby zahlédlo vaši duši a nabídli vám v pravou chvíli pravou roli. Dokonce ani teď v době největší slávy na první scéně Evropy v Dvorním divadle. Samé kompromisy. Jen kompromisy, ale jaké kompromisy? Řekl a mínil tím, že tyto kompromisy jsou na Dvorním divadle vždycky ještě velkým divadlem, pomyslel jsem si v ušáku. Dokonce i prohra ve Dvorním divadle je pořád velkým divadlem. To, co řekl, bylo směšné. Kvůli takovém roli, jako je Ekdal, se musí člověk plně odevzdat. Na půl roku vzdát se všeho ostatního. Žít na salaši. Prakticky o chlebu a vodě, o hrachové polévce, na mizerné posteli, celou dobu prakticky nemytý. To diváci o tom nemají nejmenší tušení, to nemohou pochopit. A i když tleskají, i když se dostaví velký úspěch, jako třeba v případě Ekdala, tak cena za to sebeobětování je příliš vysoká. Proniknout do díla, porozumět autorovi, skutečně porozumět roli a pak nekonečné zkoušení. U Shakespeara je to něco úplně jiného. Neřekl proč? U Shakespeara je to úplně něco jiného než u Ibsena nebo u Strindberga. Jednou jsem Auersbergera nazval novalisem tónů. Já Strindberga nemám rád. Dodnes se za tu ohavnost stydím. Takový úspěch s Ekdalem se vůbec nedal předpovídat. Ekdal je nejtěžší role, jakou jsem v životě hrál. Mně se zdá, že Strindbergův Edgar je těžší role. Edgar je daleko těžší role než Ekdal. Když si čtu Edgara, tak mám každopádně vždycky dojem, že Edgar je daleko těžší než Ekdal. Ekdala jsem nikdy nechápal jako těžkou roli. Ale ne. Ekdal je daleko těžší role. Ne, tak v tom s vámi nemůžu souhlasit. Dala najevo. Nemůžu souhlasit. Ostatně já jsem studovala hudební vědu u slavného profesora Kindermana s jeho žačkou. Herci si asi nejspíš myslí, že nejtěžší rolí je Ekdal. Takovou rolí je ale samozřejmě Edgar. Dámo, když je někdo hercem několik desítek let, dokonce na Dvorním divadle, hraje jednu hlavní roli za druhou, patrně ví, o čem mluví. Edgar je lehčí role, Ekdal je těžší role. Co existuje
Edgar a Ekdal. Je prokázané, že role Ekdala je daleko snadněji zahratelná než role Edgara. To ostatně prokázal ve svém spise Kinderman, můj učitel. Kindermanův spis nese název Edgar a Ekdal srovnávací studie, jestli jste to náhodou nečetl. Kindermanův spis neznám. No, tak to je ovšem politování hodné. Protože kdybyste Kindermanovi vývody o Edgarovi a Ekdalovi četl, než jste začal zkoušet Ekdala, byl byste si, pokud jde o stváření divoké kachny, ušetřil spoustu nepříjemností. A několika týdenní pobyt na salaši. Na cestě k vám do Gensgasse jsem ztratil jednu rukavici. Kdybych nebyl v takové časové tísni, tak bych se byl pro tu rukavici vrátil. Ach, to je nemilé. Ztratit jednu rukavici je totéž, jako když se ztratí obě, že? Jedna rukavice je k ničemu. Možná, že ji nálezce odevzdal. Jo? A kde? Kdo pak kde tu zatracenou rukavici asi odevzdal? No, našli by se každý u stolu hned vyprávěl svou historku o ztracené rukavici a každý ztrátu jedné rukavice pociťoval stejně bolestně jako ztrátu celého páru, pozoroval jsem se v ušáku. Nikdo z nich ostatně ztracenou rukavici nikdy nenašel. Jednou jsem byla asi před 20 lety v divadle v Josefštatu a nechala jsem na toaletě ležet obě večerní rukavičky. Hráli rozervance. Ostatně jeden z nejlepších Nestorových kusů, že? Nechala jsem je tam o přestávce a po představení jsem se vrátila v naději, že je najdu na toaletním stolku v Josefštatu, by se konec konců tak dalo předpokládat. Bohužel tam nebyli. Asi za 14 dnů mi je někdo poslal. Anonymně. A k tomu byl přiložen lísteček se srdečným pozdravem. Dodnes nevím, kdo mi je poslal. Vynikající fogos. Pravý balatonský. Pořád častěji chodím na pohřby svých kolegů. Sebevraždy. Herecká odůmrť jako nikdy předtím. V jistém věku ztrácíme všechny, na kterých nám záleželo, které jsme milovali. Jen aby to byla rychlá smrt, není nic hroznějšího než dlouhé churavění. Padnout a být mrtev, to pokládám za velké štěstí. Ale já nejsem sebevražedný typ. Sebevraždu páchají spíš ženy než muži. Četla jsem studii o sebevraždách v Rakousku, z níž vyplývá, že procentuálně k počtu obyvatel spáchá v Rakousku daleko více lidí než v kterékoliv jiné evropské zemi. Maďarsko je na druhém, Švédsko na třetím místě. V Rakousku páchají sebevraždu především lidé ze Salzburgu, to je zajímavé. Sebevraždu páchají především lidé žijící v takzvaně nejkrásnějších oblastech. Lidé ze Štýrska přišli sebevraždám docela na chuť. Jen mě udivuje, že sebevraždu spáchalo tak málo herců dvorního divadla. Ačkoliv by proto měli řadu důvodů. Přece jen tu a tam má Auersberger, jakoli odporně vystupuje, jistý komediantský vtip, jenž rozesměje i mě, který na vtipy zrovna není. Pomyslel jsem si sedě v ušáku. Jak to myslíte? Docela jednoduše. Kdyby herci dvorního divadla viděli, jak mizerně hrají, museli by přece všichni spáchat sebevraždu. S výjimkou vaší osoby, samozřejmě. Když máte takový názor na dvorní divadlo, proč tam vlastně chodíte? Nebyl jsem na dvorním divadle už 10 let. Ano, ani ne před 14 dny jsem s tebou byla na Marnotratníkovi. Aha. To byl Marnotratník. Mm-hmm. Jenže v tak špatném provedení, že se mi z toho zvedal žaludek. Takže jsem na to okamžitě zase zapomněl. Dvorní divadlo napadali především ti, kteří se do něj marně snažili dostat. Když je pak dvorní divadlo náhodou angažuje, tak nadávat přestanou. Kde pak chcete vidět takovou divokou kachnu?
Taková divoká kachna se nehraje nikde. Ale předtím jste sám řekl, že se divoká kachna na dvorním divadle nepodařila. Že se podařil jenom váš Ekdal. Jak píšou kritiky, že váš Ekdal byl grandiozní Ekdal, zatímco inscenace je naprosto bezcenná. Ale to se nedá říct, že je bezcenná, i když se nepovedla. Divoká kachna hraná na dvorním divadle je lepší divokou kachnou než všechny divoké kachny, které jsem kdy viděl. A že jich bylo. Perle, Gregers, to by byla bývala role pro mne před 30 lety. No co to povídám? Před 20 lety. Kromě Žaný Bilrotové, která ovšem přímo přiznala, že divokou kachnu četla a viděla teprve přednedávnem, nikdo nevěděl, o čem herec z dvorního divadla vlastně mluví, pomyslel jsem si v ušáku. Divoká kachna není hra klasická, nýbrž moderní. Řekl a nepřišlo mu hloupé říci tohle o hře, která byla stará více než 100 let. Když se mohla stát klasickou, jako u Strindberga. Někdy vám mám pocit, že Strindberg je lepší dramatik než Ibsen. A pak zase najednou z ničeho nic si myslím, že je tomu naopak. Munk. Eduard Munk. Toho také miluji. Pamatujete? Výkřik. Mimořádné dílo. Tolik on. Vlastně jsem měl hrát Valdštejna. A předtím dokonce původního Calderona. Ale sešlo z toho. Dnes už říkám naštěstí, protože takový úspěch s divokou kachnou jsem ani já nečekal. No a co vy? Už vytiskli vaši novou sonátu? Edice Univerzum přece tiskne všechny vaše skladby, nebo ne? Ano, už vytiskli mou poslední kantátu. Kantátu. No a co, budete hrát ve Vídni? Pravděpodobně ne. Ale? Protože ve Vídni nelze tak komplikovanou kantátu obsadit prvotřídním způsobem. V celém Rakousku není fletista, který by to zahrál. No a v Londýně přitom vyšlo ideálně. To ano. V Londýně lze mou kantátu předvést tak, jak si to představuji. Ideálním způsobem. Ideálně. Ideálně. To bylo to slovo, podle kterého jsem bezpečně poznal, že se blíží Auersbergerovo velké finále. Lidstvo patří vyhladit. Společnost patří odstranit. Tyto věty jsem příliš dobře znal, aby se mi zdály originální. Měli bychom se všichni navzájem pozabíjet. Ale milí Auersbergu, co to do vás vělo, co se tak rozčilujete? Svět je přece krásný a lidé v něm dobří. Život je krátký a člověk má na mále. Smrt není daleko. Ocitl jste se na sklonku života. Můžete mi říci, zda jste ve svém umění, tak říkajíc, došel naplnění? Myslíte si, že jste ve svém umění na sklonku života došel naplnění? S nestydatostí sobě vlastní snad skutečně věřila, že jí poprvé neslyšel. Můžete mi říci, zda vaše umění na sklonku života naplnilo? Hanebným způsobem trvala na své otázce. Myslím, že jste se zmýlila v tom. Čekáte snad inteligentní odpověď na tak nehráznou a hloupou otázku? Řekl doslova. Co to je za drzost? A jaké jsou to žvásty o sklonku života? Proč mě vůbec konfrontujete se svou hloupostí? Tahle osoba... Označil najednou Žaný. Tahle osoba mi ještě chyběla. Kdybych věděl, že přijde tahle osoba, tak bych vůbec tohle pozvání nepřijal. A když jsem tady viděl sedět tuhle osobu, chtěl jsem se otočit a jít pryč, ale
slušnost mi v tom zabránila. Slušnost. Žvaníte všichni o umění a přitom nemáte nejmenší tušení, co to je. Všechno, co znáte, jste vyčetli z novin a vůbec se za to nestydíte. Pasete potom, abyste mohli někoho ponížit. Nebezpeční lidé. Nenávidím společnosti, kde se snaží pošpinit všechno, na čem mi záleží. Všechno, co má pro mě nějakou cenu. Společnosti, které jen využívají mého jména a faktu, že jsem herec dvorního divadla. Já přitom toužím ani ne tak po klidu, jako potom, aby mi všichni dali pokoj. To bych musel žít v úplně jiných poměrech. Ve volné přírodě. Jak jsem si to vždycky přál. A nezavřený. V přírodě. A ne v umělosti. Protože my všichni žijeme v umělosti. V nevyléčitelném šílenství umělosti. Všichni. Nejenom já, který tím celou dobu trpím. Ale všichni. Tady. Jít do lesa. Do hlubokého lesa. Totálně se odevzdat lesu. Les. Hluboký les. Mícení. Tolik herec dvorního divadla, tolik umělecká večeře.